Zlatý Radegast je závod ve skocích na trampolíně pro děti do 15 let, který tradičně pořádá rožnovský oddíl. Letošní ročník byl ale výjimečný. Letos je vlastně olympiáda dětí a mládeže, poprvé se tam zařazili skoky na trampolíně, takže i některé gymnastické kluby koketují s trampolínou a chtějí nasadit své závodníky a právě tenhle závod rožnovský Radegast je jedním z kvalifikačních závodů pro tu letní olympiádu dětí a mládeže. Proto na závod dorazili kromě tradičních účastníků Rožnova a Olomouce také kluby Střince, Opavy a Ostravy. Přesto měl největší zastoupení domácí oddíl. Téměř 30 jeho členů obsadilo všechny kategorie a na letní olympiádě nebudou chybět. Už máme družstvo jakž takž jako vybráno, co se týče dívek, máme tam i vybrané nějaké náhradnice, takže věřím, že bude patřit mezi ty top týmy, které by se mohly tam do těch finálových pozic nějak dostat. Hned ve dvou disciplínách si vybojovala účast na olympiádě Michaela Juříčková. Kromě Rožnova se jí dařilo i ve zlínské kvalifikaci sportovních gymnastek. Zrovna dneska byla kvalifikace na olympiádu dětí a mládeže a postoupila jsem ze třetího místa. V červnu mě čeká olympiáda dětí a mládeže, jak na trampolíně, tak i v gymnastice. Kromě Michaely si první místo v nejmladších žákyních vybojovala její sestra Lucie Juříčková. Své kategorie vyhráli Valerie Frňková i Filip Křenek a dařilo se také dalším členům rožnovského oddílu skoku na trampolíně.